Na tiskové konferenci si říkala, že spíš sem jedete pro zkušenosti, přesto ale čekali jste takový výsledek. Já si myslím, že to je dost krutý výsledek, protože se nemyslím, že ta hra byla z naší strany tak špatná, aby to byl rozdíl 7 gólů, 6 gólů, hádám. A určitě zkušenosti dobrý, je na mě mrzí, že jsme bohužel vážně nebyli tak špatní, aby jsme se odnášeli takovou rychtu. A jak říkáš, na střely to bylo celkem vyrovnané, byla ta příčina v tom, že jste neproměňovali ty šance? Tak když tu šanci neproměníme, tak bohužel z toho není gól a oni podle mě 90% toho, co měli, využili a díky tomu se dostali do tak jednoduchého vedení. Teď vás v neděli čeká souboj o 5. místo s norskou Svejvou, jak se na to připravíte? Popravdě vůbec nemám tušení, asi jako na každý normální zápas se Svejvou jsme hráli na Čekoubnu, takže máme tušení, co nás čeká a rozhodně se musíme ponaučit z dneška a tu produktivitu zlepšit.